Tak ahoj, zdravím všechny. Tak vítám vás ve hře Ikai. Tak co se týká té hry, tak je to zatím demo a hra vychází velmi brzo, a to 29. března. Tak tyhle ty demo většinou si hraju, když mě ta hra něčím zaujme a přemýšlím, jestli si ji třeba taky pořídím. Takže o hře. Strach a úzkost převládnou poté, co v této psychologické hororové hře z pohledu první osoby ožijí nejtemnější příběhy z japonského folkloru. Ikai se odehrává ve feudální hře a točí se kolem kněžky svatyně, která se snaží porazit duchy své minulosti a přítomnosti. Takže hororová hra, asi trošku duchařina a vývojář Endflame. Takže brzo to vyjde, jdeme se na to podívat. Jdeme na to. Japonský folklor. I can feel the evil within these walls. There must be a cursed object somewhere, and I need to find it. Že cítí za těma zdma nějakýho ďábla a musí tam být nějaký objekt, který je potřeba najít. Tady je krásně, že jo, ty japonský budovy. Koukneme nejdřív, než tam zajdeme do ty budovy, tak se koukneme kolem. Jo, co je tady? Ovládání je velice jednoduché. Což mě taky na těch hrách takhle baví. Tady bude určitě zajímavý příběh. Jo. Tam nemohl, tady tudy. Nepustí mě to tam. Musíme tady přes ten barák. Tady se něco jak zemětřesení. It explains the proper way to pray. First, drop some money in the offertory box. Then, ring the bell and perform the prayer afterwards. Takže mám tam hodit nějaký peníze a potom zazvonit zvonek. Tak mám nějaký peníze ještě vůbec? It explains the proper way to pray. First, drop some money in the offertory box. Then, ring the bell and perform the prayer afterwards. Takže zvoníme. Bohužel peníze jsem tam hodit nemohl, protože žádný nemám. Zdá, že ta myš nějaká rychlá, ještě si to zvuky teda zajímavý. Zpomalíme si tu myš, jo. Třeba takhle. OK. Rezime. Už je trošku lepší. Co je tady? Tady je stůl. Už je ptání. Otevřem to, potřebujeme nějaký zámek. Jaká truhla? To se bere. It's Zaya sounds different since I broke it. I guess it's obvious I was never meant to be a priestess, and gods know it. The priest usually keeps the money upstairs. I may find a coin in there. Takže ty kněži udržou někde nahoře peníze. Nevím z jakého důvodu teda, že by se měl podívat tam. Tady. Zavřem to. Nedál.
že máme jít nahoru, ty říkala. It burns! Oh, ono to hoří. Nebo pálí. It seems that these seals come from a priest who's attempted to lock the spirits inside. Takže to někdo zapnul zevnitř. Můj strýc je pryč. To pod náma vrže. Koukneme do šuflát. I medikamenty. Co tady je? Nic neseberu. Nic. Tak najdem něco. Tady? Tak nic. Tady? Nic. Jdem nahoru po schodech. The priest usually keeps some money upstairs. I may find a coin in there. Zase, že ten kněží má nějaký peníze tady nahoře. Měli bychom jít tam. To možná kvůli ty schránce na začátku, bych je tam měl hodit a zazvonit zvonek. This cabinet contains the most sacred possessions of the shrine. The priest does not allow anyone else to open it. No, takže tohle skříň obsahuje něco. Pomohu nejzácnějšího tady, co je v okolí a... This cabinet contains the most sacred possessions of the shrine. The priest does not allow anyone else to open it. Není to dovoleno komukoliv to otevírat. To je nějaká sesmíka. To vrže. Když se dostaneme, Co tady? Nějaký portrét, nějaký japonský slečny. Co je tady? Nic. Nějaký znamení. Tady jsou peníze. Nebo klíče. Tak já nevím, jestli tam teda půjdeme do té schránky to tam hodit na začátku. Když jsme přišli. Musíme to tady hodit. Pak zazvoní ten zvonek. Spadla tam mince na zem někde. Najdu jí. Není ani kam to hodit. The coin has to be thrown at the offertory box to make the prayer work. Jakýho boxu? Co jsem to hodil? Jakýho boxu to mám hodit? Jaká voda? Thank you.
ještě tady dovnitř, někde je tady nějaký oltář. Jabka. Co je tady za skřínku? Jsme jí tady doleva. Taky světlo, kdyby šlo rozsvítit. Seno. Úplně koukám. Kde jsme teď? Tak to obejdem, no. Máme v ruce nějakou minci, nebo... Co to je, jo? To jsou kameny. Ne, nás to asi už nepustí. Projde. Jsme zadem tady a tím chrámem, nebo co to je? Co je tady dole? Tady se nedostaneme. The coin has to be thrown at the offertory box to make the prayer work. Offertory box. Nevím úplně, co ti myslíš, kam tu minci mám hodit. Jo, kvůli nějaký modlitbě, ale... Musím najít nějaký boxík. Tady jsme přišli. Offertory box, tak... Co ti myslí, holka? Jsme už zvonili. Jo, aby jsme nějakou modlitbu vyvolali. To musíme nějaký box pohledat, jo. Je nějaký box. Jsme to prohlídli všechno. Se spálila. Jakýho Budhy? Obličej? Kněze? Kdyby tady nahoře někde, tady jsem je sebral. A je hodím na zem, ale neseberu, jo? Já mám nevyčerpatelné množství těch mincí. To je taky dobrý, jo. Mi řekněte. Nehodím to tam prostě. Offertory box. Mi řekněte, kde to je. Taky za náma slyším, ale... Seberem. Ale koukám, že mincí máme dostatek teda. Tak kde ten boxík je? Co záhada? Dohledá najde, jo. Tady ty zvuky jsou zajímavý, co? Ty skříně? Hmm.
Nevím, volat nějakou modlitbu nebo modlení, ale... Nemůžu najít tu skřínku, kam to chce. Já to mám hodit. To je váza. Tady jsme se spálili. Jo. To je tedy záhadné. Teď? Já jsme to měli opravdu hodit tady do toho. Ale... Klíč. Že OK, a teď ten klíč použít. Byla nahoře ta jedna skříň zavřená, že jo? Teď se zabouchly dveře teda. Pro změnu. Teď opatrně, jo, protože tady už můžou začít nějaký ty duchové. A je to podle nějakého japonského folklorního příběhu, jo, takže to by velice zajímavé. This cabinet contains the most sacred possessions of the shrine. The priest does not allow anyone else to open it. Kněz nedovoluje nikomu tohle otevřít. Obsahuje to nějaký This cabinet contains the most sacred possessions of the shrine. The priest does not allow anyone else to open it. Tohle kostela. A my máme klíč, jo. A jaj, co to tady vrže? Máme klíč. This cabinet contains the most sacred possessions of the shrine. The priest does not allow anyone else to open it. Okay. A teď opatrně, protože tady mohly být nějaký duchové nebo monstra. Máme klíč. Co s ním? Tady vzadu do těchhle dveří, jak se spálila. To nepustí. Ven taky nemůžeme, jo. A nějaký zvuky. Hezký. Tady je to vlastně zamčený, tak to je otevřeme to. Jsem dál. Vypnout to a vyřít. Toukne postupně. Co najdem? Tady je. Vždycky nic. Okay. Je maska. I need to make a protective seal to lock the evil up inside the mask. There should be a brush at the library. Měli bychom nějak z té masky dostat nějakého ďábla, mělo by to být někde v knihovně. Něco získat, aby jsme z té masky dostali nějakýho ďábla. Ještě jednou, nevím. Nějaká posednutá ta maska. Dobře, se ještě něco nenajde. No. Nejde vzít? Tyhle provazy. Library, takže knihovna. Dobřem. Ještě koukám na tyhle ty skříně.
Nějaký písmo. A tady to též. Já si otevřu tady tu skřínku. Kde je? A tady do knihovny. Může by to bylo tady? Pěkný, no. Je to popojdem. Pěkně skrčený. Co za psycho? Zatím dobrý, zatím na nás nedosáhnou. Je to i stealth horor, jakože člověk tam musí jít pomalu, opatrně, nechvátat a sledovat, co se děje, že jo. Takže kde jsou nějaký dveře? Tady. OK. Zase tady. A už není moc vidět. Každopádně. Bych nějakou lampu, ale já opravdu blbě vidím. Co je tohle? Se tam dá rozsvítit? Asi jo. A dá se to i vzít sebou? Lejstra. Jo, teď už je vidět líp, to je pravda. Knihy. No, mám dojít do nějaký knihovny, jo? No. To je nic. Tady asi můžeme otevřít. Musíme, svítí to sem dobrý. Tady nejde jít. Tady nic asi není. Co je tady? Aha. Ale můžu jít taky dál. A ještě se vrátíme, protože to je byla taky cesta. Zde. Prohledáme tuhle místnost. Aby se nám zase nezavřeli dveře do tady. OK. Tady nic asi není. V těchto sudech, ale ti nejdu otevřít. Pokročím stále tady. Teda se otevřít skříně nebo dveře dokonce. To je? Ikai. Uvidíme, co to bude za japonský hororový příběh. A se tady otevřít? Okamžitě jo, ale... Jo, tak to. Nikde nic. Je tady něco? No, jenom to můžu prohlídnout.
To nic. Musím ještě tu druhou teda. Nic. Tady ty vázy. Malovaný, no. Jdeme sem do té místnosti. No, klasický japonský design, pěkný je to. Tak, kam půjdem teď? Jo, rozsvítě tady zase. Něco do ní z knihovny a pak k tý masce. Where's the tenth plate? Kde je ten desátý talíř? Máme tady ležení. No. No to aspoň svítí. Co tady je? Taky kresby. Takže z tu chodbu jsme šli, nebo ne? Šli. A pak půjdem ven. Tady byly ty ruce. Takže já ještě jsem si tady víc dveří, můžeme otevřít na té chodbě. Takže já jsem všel skrčený. Ne. My tam půjdem ven. Můžeme jít tady, tam dojde. Co za zajímavý zvuky takhle ze zadu. Tak a jdeme tamhle dál do další budovy. Jsme asi No, viděli jsme ty ruce, to už byla duchařinka. Tady můžu jít dolů. OK, někam tam na zahradu. A nebo tady můžeme dál. Baráku. Musím se dostat do knihovny a pak k té masce. Hej, to je tady úplné. Tady to vypadá trošku jako knihovna. Let's see if I can find the brush. Jo, pojďme se podívat, jestli najdu ten kartáček. To by bylo... Jo, možná, že chce očistit tu masku. Hele. I'd need one with ink. Potřebuji jeden s inkem. I'd need one with ink. Okej. Okay. Můžeme šoupat. Tady je šuplat. Co pak je tady? Si můžeme na tu stolečku každopádně asi vlíst, jo. No tak tady skříně, kde se... To už budu otvírat, tak tady budu
hodinu. Ty skřínky, že jo? Nějaký. That is what I am looking for. To je to, co hledám. That is what I am looking for. No. Ale zatím to máme jenom nakreslený, je to potřeba asi zhmotnělý, že jo? Musíme tam ty skříně, nebo tady dál. Hrana. Tady nějaká pinzeta. Kodama. Kodami jsou nějaký ochránci před lesem. Nějaký orby. OK. Zase tady jsme to mohli vzít. Tady někde došel tohle. He's usually not like other men. Yet he even hit me that time. I can recall that he got mad at me for this drawing, and I somehow understand it. Look at the stains. After all of the cleaning in the last years, they have only blurred. Je tam nějak umytý, vyčištěný. Should I look in the upper shelves? Jo, vidět, že to je chlap. Shall I open the shelves? Říkala. He's usually not like other men. Yet he even hit me that time. Prostě. I can recall that he got mad at me for this drawing, and I somehow understand it. Look at the stains. After all of the cleaning in the last years, they have only blurred. To umyty, vyčištěný. Taky kresby říkala. No. Přece tady nebudeme otvírat všechny ty skříně. Na ty spodní. Teď udělám trošku borčus, ale nevadí. Tak. Nic tady nemáme, samý knížky. Ona se říkala, že už to našla, co hledala. A to byl jen tenhle papír. Přece. That is what I am looking for. To je nějaký pero a ingoust. Ingoust je tohle. No, nevemu to. A tohle můžeme posunout jenom do stran. Já nevím, jestli tím papírem, co jsme našli, jestli je to to, co bude potřeba. Ale počkat, teď jsem vylez na tu bedínku, takže to bude něco, že znamená. Tohle nechce. I'd need one with ink. Jo, něco s inkoustem chce. Takže to bude někam použít určitě. Tu stoličku. Bude to někde ve vejšce, no. Potřebuje štětec jako s ingoustem. To vypadá tady, že to je. OK. Ještě půjdeš dál? Jo, tady zase otevřený šuflata. OK. Dobrý, a teď kde to je? Tamhle. I would say there is a brush inside.
Shall I double check? No, tam je vevnitř nějaký pero. Okay. Nebo... Step by step. Krok now za krokem. I go to the table to start writing the seal. Teď se máme vrátit k nějakému stolu a začít něco psát. Jdeme kreslit. That's not quite a safe place. I'll look for another room. To není zrovna klidné místo. Podíváme se do jiného pokoje. Ani, ale... Do jakého pokoje? Tady myslím, že to je klidnější? Já můžu psát na více stolech. Zkusíme to ještě jednou. Seem like it'll work. I'd better repeat it. Já nevím, jestli to bude... Bude pracovat. Takže by... jsme opravdu měli jít... radši do jiného pokoje? A máme to teda? Jdem to zkusit ještě? No, teď se blbě kreslí, jo. Tak to mám jako nějak nakreslit jinak, nebo jinde? Jdeme radši jinak, už to tak vidím. Pardon, tam je nějaký duch. Já jsem neviděl nějaký stolek. Já by se to dalo kreslit, zkusíme jít tady. Měl hlavně opatrně, jo? Tady neprojdem. To je jasný. Jiný stolek a tady musíme se plížit. Tady je stolek nějaký. OK. Schválně. Jedna. A ještě jedna. It doesn't seem like it'll work. I'd better repeat it. Že ne. To se do blbě trefuje teda jako na to. Úplně tady to kreslit nebude. Bych to měl špatně obtáhlé. To je ještě nějaký stolek. Kde ještě můžu? Kde se... šufle. Ještě něco je. Jej. Se něco hejbe. Jaká konvička. Tady něco? A co je tohle? Nějaký klíč? Tady. Je nic. No mám tam obtáhnout tu kresbu nebo to znamení, ale...
nevím, jestli je to tím blbým stolkem, anebo že to blbě obtahuju, jo. Zkusíme tím začít, jo. It doesn't seem like it'll work. I'd better repeat it. Jo, říká, že neví, jestli tohle bude pracovat nebo fungovat. Radši bych to měl zopakovat, takže se... It doesn't seem like it'll work. I'd better repeat it. Vypadá, že se tam netrefu správně. Že ono to nejde moc lehko, to obsah. It doesn't seem like it'll work. I'd better repeat it. No, tady už na mě neutočí aspoň ten duch, jo. It doesn't seem like... Ušilo se. Musím zase snět. Dobrý, ale... Mám to zkoušet, dokud se netrefíme, no. Zase ještě není někde jinde teda stolek. Já jsem ho jinde neviděl. No tady druhý stolek. Kde jinde ještě? Jinde už ne? To se dá? Tady taky. To zkusíme tady. Učím tady od spora. Dobrý. Teď tady. Dobře. A teď poslední. Got it. Je to. Hurry up. I must place it on the mask. Tak, pojď rychle. Musím to umístit na masku. Takže běžíme k té masce. OK. Run, run, run. I can hear someone from above. I must be silent. No, musím být potichu, slyším někoho ze zhora. Že demo je dohrané. Perfektní. Že demo tím pádem dohráno. Ta hra vypadá zajímavě, je to takový mýtický. Jo, takže hra zajímavá, nevím, jestli si ji pořídím, ale takový krátkočasový zážitek to byl. Komu se to líbilo, tak samozřejmě vychází to asi za 2 dny, takže si to můžete pořídit. A mějte se krásně a zase příště na viděnou. Budu rád, když dáte like videu, jestli se vám líbilo. Dáte odběr a odběr kanálu a můžete podobná videa vidět opakovaně. Nezabývám se jenom tvorbou videí z her, ale i jinými věcmi. Takže mějte se krásně.